OK, takže čau, já stojím tam tady u mého dalšího videa. Dnes je to mám video z CSka, hraju tu s mým kámošem, takže tak. A jdeme na to, takže hele. Si koupím pušku. A jdeme na to. Doufám, že mi to slyšíte dobře. Pokud ne, tak se za to samozřejmě omlouvám. No to je jedno. Mám? Nemám. No. Hej, Kirle. Nice. Nice. Má killy, mám. Těch chcípák, vole. Kirlku. Těch chcípák, vole. Fakt, že jo. On tam bude číhat, já ho znám. Ahaha, Kirile. To jsem tak nevidí. Já jsem to přesně viděl, kámo. Takže tak. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Staying here. Grenade out. Piče. He's got the bomb. Vole. Takový štřípák, vole. Skurvenej, vole. Hajzl. Throwing flashbang. Kirill nějak, vole, neodpovídá. Je Kirill, mluv. On ještě neví, vole, že bude na tom, že bude na tom, na YouTube, vole. Ježišmarja. O, tak to mají vybraný. Každopádně dneska. Ach jo. Oj, bacha, vole. On ho neviděl. Aha. Tak nic. Tak cípák, vole. Kirile. To je debil. Já budu asi tady náčku možná. Čekej. Já musím hlídat. Watch out, sniper, grenade. Ty pičo. No tak ty krávo, ty krávo, ty krávo. No ty vole. Okay. No. Tak pojď, Kirla. Zek, sorry, vla. Chcípák, vla. Ach jo, no no. Doufám, že příští kolo už bude to lepší. Hraju sice s botama, ale... A on taky dá s botama, takže ono to je celkem jedno. Ale půjdu sem. Ty, cože, vole? Ty chcípák. We've got a sniper. Okay. Bomb has been planted. Move it, son.
nice. Ještě tam. Prdele, vole. Deploying decoy. Target spotted. Help, I need help. Aj, aj. Ale ty jsou nějaký velký, těžký velký boti. Jakože sorry jo, ale... Nechci nic říkat, ale jsou docela těžký no, jako, ale dobrý, jako dá se to. Jdi tam, nice. A hele. Máme to bez botů. Oh. Slyším ho. Kámo, slyším ho, ale. Oh, kámo. To debil, kam já jsem viděl. OK. Hele, já si počkám na něj, já si tady. Teď chcípák, on to položil na bečku. Já jsem asi nedostanu, kámo, rychle. To prdele, vole. To nestihnu. Kirill mi udělal bota, paráda. Do prdele, vole, já jsem ho neviděl. Na. Kirill mi dal radši vole bota, vole. Ty vole, okej. Okay. A okej. Okay. Ach jo. Vezmeme si to lato a je to. A ještě granáta. Hele, můžu jít k němu nebo nemůžu? Jo, můžu jít k němu, no. Ne, to by bylo kámo až moc OP. S ním proti kámo botama. Kámo, to by muselo tak kolik botů, kámo tak 10 aspoň, vole. Protože dva hráči kámo a boti. Jako nevím, no. Ty vole, kámo! Ty píčo, kámo! Kámo, ne, vole! Kámo, jako mi vole, radši vole přidává boty, vole, víš jak. Kámo, najednou jsme byli, vole, i ta V1, teďka 2, teďka 3, kámo, teďka dokonce 4, vole. Ježišmara. Ty vole, OK. OK, kámo. A pak jí bude, cože? Mě zabíjí, vole, mrtka. Já prostě, vole, neumím, vole, střílet, vole. Kámo, on je až moc OP. Kámo, pojď, počkej. Oh. Počkej. Oh. Kámo. Oh, jsem vyhrál, vole. OK. Kámo, pomalu, vole. Pomalu, vole. No tak kolik mi chvíle dá ten kidovat těch botů? To je debil. OK. Tak co s tím vole dělá, vole?
Ty fakt kokot, vole. Slyším ho, ale nevím kam, kde je přesně. Slyšel jsem ho ale jednou, ale nevím přesně kde. Kirille, Kirille, kde pak seš? Kirille. Kirille, kde pak seš? Kam kde je vola? Ona asi bude na tom, na bečku bude. Piče. To asi to slyšel. Kam kde je vola? No jasný no. Já jsem to vole čekal. I na bečku chcípák. Tak, potichu. Uá, ty pičo, vole. Chcípák, vole. Čekej. Kde je vole? Ne, on to udělal docela dobře, vole. Kde je vole? Sode. No, to se ale nedalo, vole. Chcípl jsem, nevadí. Nice. Yes. Hej, Kirille, Kirille. On mě asi neslyší. Ach jo, ok, nevadí no. Tak to je jedno. Tak hrajem, ne, vole, Kiro. Piče, vole. Tak tady, počkej minutu. Ok, ok, ok. Takže jsme ho slyšeli, Kirilla. Já mám teda počkat. No to je jedno lidi. Já se teda budu loučit. Díky za zhlédnutí tohohle videa. Pokud chcete takových videí trochu víc, tak dejte like, dejte odběr a zase někdy jo, takže mějte se krásně, užijte hlavní školu, poslední dva dny kámo a je víkend, což jsem mega rád vole. A pokud byste chtěli s tou hrát, zahrát si, tak jmenuji se Forest 400, jo, tak když tak se mnou můžete zahrát CS:GO. Díky, mějte se krásně a čau.